Hledání politiky. Ano, to je pštrostí vejce. Jo. No z každé strany jedna, ne? To nerozby tu pačku, ona má třeba velký ten nebo. Takovou malou dírou to nejde. No musí být nechýška. Ale Jarko, že to mají vždycky. To rozbilo. To nevadí. To nevadí, zase je nepatrný. Dobrý. Nevím. To stačí, ne? Dobrý, jo. Potoč to? Počkej, ne? Ano, to jsem... Stačí malá dírka vzduchová, tady jednu větší, která to potyče snad, ne? No, jedna může být menší. No, tak to nebudu vrtat, to už se dá propíchnout normálně nožem. No, je to dur? Tohle, ale to se roz... Víc se dělá. Pozor. Tak to pak nechce dělat dostatek. Počkejte, tady ještě nějaký hnus. Tak to vytře přece strašně. A už to teče. Počkej, poopatrně. Není to, je to tady propíchlý? Je to tam propíklý, samozřejmě. Naskrz? Půjně šílen. Už to teče, Takhle to hojí teda. Ano, toto je epizovace štrostího vejce. Píchlý snad pořádně. Tak počkej. Malým vrtáčkem. Je to vyvrtej, tak ať ti nespadne pořádně. Je to lehký, asi to propíchlé je, když to vyfoukal. Jo, to je od skrytí ta blána. To je teda dost dobrý. Tak vzhledem k tomu, že to nejde propít. Já vím, protože teď... Na co ty?